Půlnoci přišel tak velké tomboli, která byla prodávána od 22 hodin a obsahovala velké množství hodnotných cen o 4 čísticích. Malá ruličková byla prodávána od samého začátku a výherci měli možnost vybrat si výhry před 10. večerní před zahájením prodeje losů velké tomboli. Paní Kateřina Dziaková připravila sklejovanou chasou půlnoční překvapení. Yeah.
slavista Zenka, růžené stříže kropenka, na smírek men, na dělaj kváska, ej, aby věděla, co je to láska, na smírek men, na dělaj kváska, ej, aby věděla, co je to láska. Poté, co skončilo půlnoční překvapení, za to opět vzala Zlaťanka a udržovala dobrou náladu do brzkých ranních hodin.